my tady v těch Křivnicích třeba, to je úplně to samé. Máme tam takové prošedivělé vlastníky, kteří říkají, že to dělají dobře. A já si myslím, že jsem jim byl schopen vysvětlit, že nikoliv. Jo, ale to bych samozřejmě musel znát konkrétní situaci. Možná vás inspiruje, když bych vám teda ještě rychle to promít, co jsme tady vlastně provedli, protože my jsme na to šli, a teď to bude znít jako chvástání, jo? Ale vědecky skutečně, a ti vlastníci de facto nemají žádný argument v ruce, protože my jim dokážeme, že jejich způsob hospodaření je neudržitelný. A já teď během 5 minut se pokusím vysvětlit, proč. Tahle placka, tahle čepička, taková to je, neřešíme katastry, řešíme teda jenom povodí, protože jediná hranice jako dobrá je povodí, tak to je 18 km čtverečních, jo, jen pro vaši informaci, a to jsou ty Křivnice, tady ten klášter a tak. Takže úplně ze začátku, já vám to tady vypnu, aby vás to už nerušilo, tak jsme si sehnali mapy druhého vojenského mapování a z nich jsme vytáhli louky, jo. To jsme prostě, to si obmalujete, sednete si, jo, 15 hodin v kuse malujete a namalujete si přesně podle té mapy, tu jsme vyhodili pryč a zbyly louky, jo. Takže už tady vidíme, že se něco s tou krajinou jako stalo, že jo, od toho roku 1840, co proběhlo to mapování, a stalo se to, že všude, kde jsou tyhle červené flíčky, jo, a můžete si to jako napřibližovat a tak dále a podívat se, kde vy jste zrovna, tak, že jo, tak tady byly buď mokřadní louky, anebo obyčejní louky. A ještě v tom byly naprany, to si pak můžeme ukázat za chvilku, různý malý rybníčky, jo, poldříčky a tak dále. A oni to měli přesně vychytaný tak, že bránili ty erozi, i když v té době už ta zemědělská iniciativa v podstatě byla významná. Jo. Tam bylo významně orné půdy. Všechno, co není červený, to byla orná půda, pozor. Ale pochopitelně bylo to naděleno trošku jiným způsobem. Jo? Takže tady to vidíme. Já neříkám, že to je, tomuhle se vrátíme pochopitelně. Možná někdy jo, ale teďka určitě ne. Takže je potřeba udělat nějaký si kompromis mezi tím, co je opravdu ještě jako dobré a tím, co už není vůbec dobré. Jo? Takže je ale nutno vědět, že ta skladba v Polsku, ale například přetrvává do jisté míry, jo, byla opravdu úplně jiná a ta fragmentovaná krajina se rozhodně lépe by vypořádala i s klimatickou změnou. Jo, to je zcela bez debat, to je prostě vědecká záležitost. Takže my jsme vycházeli i z těch leteckých snímků, které vlastně jsou z roku 46 a 37, dvě vrstvy, ty jsme si koupili, ty jsme tam přilepili, takhle vlastně, když si pak odjedete, jo, no tak si je tady můžete různě takhle rozsvěcovat a vypínat a zapínat a studovat, jo, jak to tam vlastně všechno je. A máte neuvěřitelný nástroj na to, jakým způsobem vlastně se ta krajina měnila a z toho můžete pochopit vlastně spoustu věcí. Takže jdeme dál. Vypneme letecky snímky, ty louky zatím nevadí, tak je tam můžeme nechat. A zásadní věc je, a to se obávám, že jsme teda přišli na věc, která se týká celé České republiky, a to je eroze. Eroze a LPIS. Kdo je tady ze zemědělců, tak ví, co to je LPIS, to je zemědělská prohlížečka, která jim vlastně nějakým způsobem do jisté míry diktuje a je to navázané na dotace a je to zajímavý nástroj velice, tak podle ní by se měla řešit i nějaká eroze nebo něco takového. Já tady ještě ty červené šipky teď vypnu. Takže tady zapínám vrstvu. Takový modrý vlasy, tuhle červenou vypnu. A ty modrý vlasy, vážení přátelé, jsou strašně důležitá věc. A to jsou vlastně ty soustředěné dráhy povrchového odtoku. V těchto místech se právě vždycky vytváří eroze. Jo? Ať už teda ta plošná, kde jde prostě ta hlína, a ty tam vidíte ty placky, že jo, utužený, jo? Kde tam třeba pak ani nic neroste, protože tam je opravdu velký přídatek ty čerství ornice. A základně tohle vám ukazuje, že čím hustší jsou tady ty vlasy, tak tím to tam je jako nebezpečnější. Jo? Neříká to ještě úplně to, že byste tam nemohli mít ornou, ale pozor, zase.
tohle je jenom věc, která je založena na vrstevnicích, ale vůbec nepromítá klimatickou změnu. Jo? To znamená, během 5-10 let, tam, kde máte tyhle hustý, tak když se to ještě utuží a když budou ještě větší deště, tak budete mít obrovskou erozi. Takže tady prostě není o čem vlastně diskutovat. Vidíme tady takový červený čárky, někdy bývají i žlutý, když to ještě přiblížím, tak tyhle červené čárky znamenají, že buď by tady měla být potvrzená ta údolnice, znova zapnu, jo, tady se to úplně nepodařilo, ale tady už jo, v tom roce 1840, anebo se to tam musí nějakým způsobem nadělit tak, aby se jelo po vrstevnicovém plánu, to znamená po vrstevnicích, aby se dělala vlastně ta, jakoby, dejme tomu, konturní hospodaření. Jo? A teď se podívejme, jak zemědělci, a to já čekám, já si já vychutnám, jako, jo? Jak konturně hospodaří, takže oni ohřou tímto způsobem, to znamená, že nejsou úplně po spádnici, jo? To by bylo dneska už opravdu jako na pověšení do průvanu, jo? Ale nejsou ani rozhodně vrstevnicově exponováni, a takže s touto erozí v podstatě nemůžou nic udělat. No a navíc, když ještě pominou zcela metodiku ministerstva zemědělství, svého vlastního ministerstva, že délka svahu v takovýchhle 2 až 7% by měla být minimálně, respektive maximálně 150-170 metrů, tak když si zase tady vezmeme nástroj, tak si to změříme, takže tady to je 180, to ještě jde, a tady zavřít, to už je 160, jo, a už je to přesně prostě na hraně, ale 160 by to mělo být v tom případě, když by to bylo vrstevnicou, ale jestliže to mají takhle nakloněný, no tak to prostě nelze. Takže to je jedna věc, na kterou jako lze upozornit, že vlastně ty zemědělci, my je jak, jako zásadně nekritizujeme, jo, my je prostě na to upozorňujeme, že jsou v rozporu se svými vlastními směrnicemi, jak s cross complaints, tak i s, prostě s metodikami, které jsou vydány. A ty metodiky dělali opravdu experti a já bych je nespochybňoval. Další věc pokračujeme, takže my jsme zjistili, že na základě terénního průzkumu, který jsme proběhli, jsme to celý prochodili, možná známe ty Křínice daleko líp než většina obyvatel jejich, jo, i zemědělců, tak z toho vyplynulo, že v řadě případů jsme nacházeli erozi, kde ani ty vlasy, ani ty červený s tím vůbec nepočítali. Jo? To znamená, že jsme si museli udělat vlastní šipky. A to je potvrzená eroze v případě, dejme tomu, i nějakých přívalových buď dešťů, anebo tam ta eroze fyzicky je. A teď se podívejte, my těch šipek máme asi o 90% víc, než má LPIS. Pokud jsou Křínice udělány tímto způsobem v LPISu, tak já můžu jednoznačně prohlásit, že LPIS tam šilhá o 80 až 90%. Pokud je toto celé České republice, tak proto máme ty obrovské úniky eroze z České republiky pryč. Takže model Křínice v tomto směru je revolučním nástrojem, který umožní vysvětlit zemědělcům, že je potřeba se vrátit k rozumnému hospodaření, nejenom co se týče půdy, jejich živin, ale i co se týče agrotechnických postupů. Já teď vypnu tu erozi, aby nás to nerušilo, a tady už je to řešení. Jo? Tady už je vlastně plně konturový hospodaření, který vychází z vrstevnic, přiznává vlastně ty údolnice a uprostřed ničeho se objevují tůně. Jo, tak jste si řekněte, ten malík se zbláznil, že jo, uprostřed prostě suchých polí chce tůně, jo, takže to prostě, no. Ale nezbláznil jsem se, jenom jsem nezapnul vrstvu systematického odvodnění a těch hlavníků, jak jsem říkal, že jsme tady vlastně udělali, tak já teďka to tady tak nechám chvilku jenom působit najednou, takže všechny ty tůně jsou někde nějaký hlavník, je perforován, vytažená ta voda, která tam je a z těch trubek tam prostě jde a tam už od ní pak bude potok případně, který tam dneska není vůbec, to je zvoraný, že jo, všechno, a budou tam mokřady. Jo. Ubrali jsme z Orné, zatím tady to ještě tam máme spočítané, v tom Zdaňově jsme z 20 kilometrů řešili jenom 120 hektarů na všem, jo, takže to je minimum.
A tady teda to bude víc, protože to je víc zničený, já se teda jako omlouvám. Ale prostě z hlediska teda krajiny, vody a biodiverzity a tak dále, to je pravda. No a jenom pro vaši informaci, tak já vám to vypnu teďka, to řešení, abyste viděli, kolik těch trubek tam je. To je, stojí vlastně k zamyšlení, protože už jenom tahle věc je prostě tragická. Tohle nám trvalo, co jsme teď vypnul, asi 10 měsíců práce. A teď zapnu jenom ty trubky. Jo, a odjedu dál. Tak. Vypnu tu ortofotomapu, aby vás to nemáklo. Tak, a tohle je 4,5 kilometru. Tak teď si prosím vás někdo typněte, kolik těch hlavních meliorčních zařízení, to nejsou ty maličky trubky, jo? To jsou ty 60 čísel, co jsou až do 2 metru. Typněte si někdo, kolik jich tam je, těch trubek. Je to šílený, ano, souhlasím, paní starostko. No já vás nebudu napínat. 56 kilometrů. To znamená, ale to pozor, to nejsou ještě všechny. Tady na ty části, tyhle žlutý, ty jsme zjistili jenom forenzní analýzou leteckých snímků. Od toho se ztratili projekty. A takhle to v České republice chodí, přátelé. Jo? Takže minimálně 25%, co vám řekne VUMOP a další ústavy, že je odvodněno, tak já už dnes vím, že to není pravda. Jo? Protože na dvou územích se potvrdilo, nezávisle na sobě, že tam je minimálně 15 až 20% navíc. Ale uvidíme, jak to bude jinde. Třeba tam byly pořádnější ty zemědělské vodohospodářské zprávy, anebo se ty archivy nestratily na těch povodích Labe. Jo? No, takže tohle jsme našli vyloženě jenom tak, že jsme se koukli na letecký snímek a naštěstí to bylo zřejmě na jaře, takže tam je víc vlhko, jo, a to jsou vlastně ty archeologické způsoby, že, nalezení, takže my jsme je nalezli, i když jsou metr a půl, tak jsou krásně celkem vidět, ale musí to být louka. Nedá se to najít víceméně v orné. Nicméně máme dobrou zprávu, protože my jsme vlastně se k tomu dobývali tím stylem, že vám to teda ještě ukážu. Jednak jsme tady měli stabilní katastr, tam jsou fakt na meander přesně. My jsme 150 let šli po tom, když už tam dávno zmizel potok a přesně jsme ten potok našli podle jako toho průlehu takového. Takže ta mapa, jo, to je prostě, já jsem teda geodet původně, tak všechny hučky smeknou. Ale teď se ještě vraťme k tomu systematickému odvodnění, a to je poslední věc, abyste viděli, že to nebylo úplně jednoduché. Tak takhle jsme si tam přilepili všechny vlastně projekty, které ta ZDHS udělala. Dokonce některé jsme zjistili pak, ty území byly odvodněny dvakrát. Jo? A byl, je v tom takový nepořádek, že se to aj těžko maluje a dokonce, i když projekty jsou malované, tak realita pak je jiná, jo? Takže s tom je jako problém. Tohle je zásadní problém pro Českou republiku, jo? Že my nevíme, kde ty truby jsou, kolik jich je a jestli jsou zanešený, nejsou, etc. Na druhou stranu ještě k těm farmářům a velkozemědělcům spíše, všechny tyhle trubky jednou skončí jejich životnost a ty mokřady se tam stejně vrátí. A nebo budou muset platit těžký miliony, aby to tak nebylo. Nebo aby se obnovily ty trubky. Takže my jenom urychlujeme to, co čas udělá stejně. To je základní informace k tomuto. A co se týče toho, aby ten náš model vařil úplně kávu, tak my jsme teď skutečně zjistili dost takovou, no, tady se ukazuje, že nikdy člověk není dost chytrý, z geofyzikálního průzkumu, se snímků zemského povrchu lze za jistých podmínek všechny ty trubky najít. Takže my je najdeme do centimetru. Jenom ty data musíme buď koupit, anebo se domluvit s paní starostkou a paní starostka napíše na čuzák, tuším, aby vám to dali zadarmo. A my vám to pak uděláme.